milostný románek. Ale co pak se nám to chytlo? Se změnil v hluboký cit. Říkala jste, že sem nikdy nevstoupíte. Jenže někdo. Ne! Ruce nahoru! Jejich lásce nepřál. Ty ji znáš? Kájo, já už jsem řekla, že jsem byla v noci u tebe. Oznamuje se láskám vašim. V neděli v 16 hodin na CS Filmu.